je signál. Já už to vidím. Už to natáčí. Chyťte ho! Chyťte toho šmejda! Jak to bude hovno? No já bych to tady dohledal ještě. To bude ono. Ani se netrp. Hoši, vy jste amatéři, ty vole. Jako hoši, teda vás přejedu traktorem. Hoši, amatérismus zdarec. A zítra. Hoši, to bude mega mince. A teď vám diváci ukážu, co jste ještě neviděli. Takhle malýho. Koukněte na to. Je tam. Onen pták. Malínek. Je tam malínek. Ale dneska máme krásný den, sluníčko nám hřeje dozad. Je to parádní práce, dámy a pánové. Ano, a máme tady nálezy. 3 odborníky. Mistra báňského prdelníka, Honzíka majstra hledače grblíka a mistra Konfio, který ví a zná všechno o druhé světové válce. Pojďme se na něj podívat. Dobrý den, pane Konfi, jak vy si tady představujete? On Konfi trošku hulil předtím, tak se tady nezlobte, jo. A to. Já nic, vole. Ano, a teď vám chci jenom říct, že kamera mě miluje, ovšem, to je jasná věc, ale... Mami, budu v televizi! Jdi do prdele, ti říkám furt sakra už. Vidíte, jak jsem krásný? Ten můj krásný rozcuk? To používám šampon od Vela Design. Tam to řve jako kráva. Vypadni šafy z záběru, vole, jak nemusí být všude. Se porvem. Hoši, vypadněte, vole. Bacha, boty ne. Umějte s těma lopatkama, vy jste fakt amatéři, vole. Tak se to dělá. Je to tam! A kdo to je? Parta idiotů, podívejte se na ně, vole. Pak je tady postřílím a stejně budu mít prachy já. Ši, vole. Díra jako kráva. Počkej. Aha. Kurva, je tam. Klíč. Tak, hele. Počkej. Ještě ten safe teda, jo, musíme najít. Ještě musím najít dveře. Zkusíme všechny paneláky. Pánové a dámové, tohle je rabovací klíč, paketní číslo 122. To je univerzál, to je univerzálky. To je univerzál na všechny známky, otevře i ledničku, když budete potřebovat v noci. Tak, zahrabeme. Pěkná práce a jdeme dál. Mám ty jedny. Mince. Další? Parádička. Ty vole, to je zachová. Ukaž? Jako hovado. To mám štěstí. Počkej, tím nebo čistím.
Hovno, to je dobrá. To má je? Mhm. To má je? Mhm. Jaká? Ty vole, to je zachová hodně. Čumají.